Drásahovská klasika, nejstarší závod v České republice a nejnáročnější v celém seriálu Kolo pro život. A to co do počtu tras, co do organizace a co do délky tras. Bike Marathon Robert Drasa jsme založili v roce 1994 na základě ježdění v rakouských a švýcarských Alpách. A to nás natolik zaujalo, že jsme si řekli, že by to šlo udělat i tady v našich hostinkách. My jsme si ten závod vymysleli, že by měl být taky poměrně dlouhý a těžký. Drasa je náročný především svojí dílkou, převýšením a tím, že se startuje strašně brzo. Trasa Trachelbr Drásal startuje v 5 hodin ráno z Holešovského náměstí a objede vlastně všechny hlavní vrcholy Hostýnek. Svatý Hostýn, Kelský Javorník, Tesák, Troják. Podíváme se až do bike areny Semetín k hradu Lukov a vracíme se zase přes Ondřejovsko zpátky po 173 km do Holešova. Všichni vás zdravíme a moc krát vám děkujeme, že jste přišli. Poslední zajímavostí tohle závodu je, že se celé zázemí nachází na zámku v Holešově, v zámeckých zahradách, což je unikátní v celém seriálu. Více než 8 hodin je tady podiváte vítězný Obr Drasa! Taký aplaus pro nejrychlejší a nejrychlejší